Zdravím vás u dalšího BBOčka, jsme na Zvičíně, kde se hraje. Zase turnaj. A zase Rotogrip MBC. Ahoj, chlapečku. Ahoj. Tak, ten dnešní, nebo respektive únorový Rotogrip MBC se hraje na dlouhým, teda, no na dlouhým, říká, na dlouhým prý. Je to tak? Je to dlouhý, no. Je to takový delší. Je to dlouhý, no. Mně to občas připadalo, jako že jsem to házel i na pátou a taky se to vracelo hezky. Tak my jsme včera hráli tak na nějakým reverzu. Vysvětli, co to je revers. No, to nebylo asi cílený, ale revers znamená, že na kraji volej a uprostřed ne. Ale to byla asi nějaká chyba, se stane někdy. To bylo takový traz. To bylo jenom, ale jenom na naší dráze. Jinde to bylo takový, jako dobrý. Jinde to bylo normální, to dlouhý. No takže vlastně, když to shrneme, tak takový zajímavý, ne úplně lehký mazání. Je to tak. Protože i chlapeček si s tím prostě na tom lámal zuby, protože na jeho dráze prostě nebylo to, co mělo být možná. No překvapilo mě to. Já už nevím, jestli bychom měli dál tady to pídět. Nicméně, hráčská účast dobrá, všichni tady mají dobrou náladu. Co jsi měl třeba k obědu? Teď jsem měl kousek klobásy s rohlíkem. No, ty umíš žít teda. No a volně přeskočíme na Chrpaj, rubrika Chlapeček radí, pátrá a informuje. A budeme si povídat, co bude na příštím Rotogrip MBC. My jsme se tady dohadovali, co by to asi tak mohlo být. A nakonec Tomáš Hluch říkal, že bude střed. Ano. Takže pokud to tak nebude, protože pan Bělecký třeba říkal, že to bude nějaký house, nejdřív říkal, že neví. Atomová energie. Tak prostě pan Hluch říkal, že bude střed a jakou kouli jsme si připravili na to, kdyby teda někdo už měl nějaký paštěky, třeba jako já koule, tak jaká koule na ten střed by se hodila a jestli je jenom na střed, anebo jestli se dá využít i na něco jiného. Já teda jsem si vzal kouli, která se dá použít jak na střed, tak i na krátký mazání. Kdo si pamatuje kouli od Rotogripu Rising Star, tak tohle to je v podstatě obdoba té koule, akorát, že to má to nový barvy, nový název, jmenuje se to Rotogrip Wrecker. A je to vhodná koule opravdu na nějaký střední mazání, nesmí tam být tu na voleje, ale to se tady moc neděje. A dá se s tou koulí určitě hrát i na krátkém mazání, pokud člověk přizpůsobí tomu směr otáček. My tady máme, no ty jsi říkal, jako, že je jinak barevná, ale teda ty barvy jako... No, jako... Nic pro tebe. To není koule pro mě, ne. Taková to. To je teda jako leštěnka, nebo zkusme ji popsat? Je to hybridní koule, takže zase napůl solid, napůl leštěná, ale finish je leštěný. Jo. Má hezký oranžový nápis, to je jediné, co se mi na ní líbí. No. Jak ona se chová, ta koule? Má nějaký specifikum? Bude to určitě čitelná koule, když to bude člověk dát s nějakým 8. a 10. parketa na nějakým sportovním mazání, tak ta koule tam bude přesně zajíždět tak čitelně. Půjde trošku dál, kdo zná kouli Frantic, tak ten se rozbolí trošku dřív, tahle ta koule dokáže popojet trošičku dál a zprava ten úhel tam bude tam krásně najíždět. No, tak vidíte to, takže ještě jednou řekni prosím tě název a možná překvapíš a budeš vědět cenu. Překvapím, Rotogrip Wrecker 3500 a standardně zase další MBCčko, kdo si koupí tuto kouli do příštího MBCčka, má jedné stav zdarma. No, takže ji vlastně máte za trojku. No tak, to je paráda. Takže kvůli zase dej stranou a my se vrátíme zpátky tady k tomu dlouhýmu. Moc takový divoký čísla, třeba Karel Kutina hodil 3 kilo, jako dobrý na chlapečka, jo. Jako, on neví, jak se mu to povedlo. No ale já to sledoval, ale on byl dokonce takový i sebevědomý, ale on už třeba... No, ale víš proč? A proč? Protože má Lucida. No jo, no, to je zase to už jsme tady 100krát říkali, ten, kdo nemá Lucida, ale jakoby nebyl. No. Takže Karel Kutina 3 kilo, zatím jako jediný 3 kilo, ale je to tady tak trošku jako na houpačce, protože buď jsou tady špičkový čísla, nebo se lidi absolutně trápí.
No, hodně záleží na tom, co na tohleto opravdu vytáhnou za koule a taky záleží na tom, s kým hrajete na dráze, protože když někdo má rád hraní s leštěnou koulí a vyhovuje mu to na tohleto mazání a do toho mu přijde spoluhráč, který hraje matnou koulí, tak mu to tam velmi rychle opravdu vybere a to je jedna hra a je to opravdu jiný. No, to je dobrý. No. Uděláme si typovačku, kdo na tomhletom dlouhým mazání jakože by mohl vyhrát? Tak výborně hrál kvalifikaci Hurych, 970, Michal Včeliš hrál opravdu dobře, tak uvidíme, já si typnu jednoho z nich, jeden z nich to bude. No a já zkusím, já jsem hrál s Michalem Mužíkem, ten hrál docela jako dobře, dokonce byl tak hodnej, že jsem mu řekl, ať třeba nestrajkuje chvíle, ať dohazuje, že si chce dát cigáro, takže jsem odbíhal a opravdu 3 framey to dodržel, takže za to, že byl na mě takhle hodnej, tak já pasu Michala Mužíka. Samozřejmě bych jsem to přál našemu mladýmu taky, jo, no, ale za to, že Michal Mužík byl tak hodnej a nechal mě kouřit a nestrajkoval, tak Michal Mužík. Tak je fakt, že mladý. Tvůj mladý taky nehrál špatně, to taky je to, ta hlava už lepší? Lepší, on se zlepšil. On je teď docela v laufu, no. Jako. Já teda fakt, že já bych to nejvíc bych to přál Jirkovi Hindrákovi za ten nejostatečný výkon ve Vroclavi, kdy opravdu tam bojoval, jak to šlo. A pro ty, co neviděli, jak bojoval? No hlavně první rundě, to jsem teda opravdu jsem mu gratuloval v SMS-kách a ani neodpovídal, nevím proč. A už se někdy ty čísla objevily třeba, jak hrál Jirka? Jo, je to na internetu, Vroclav Open. Ale teď si dám legraci, oni tam hrajou všichni jako většinou špatně. Aha. No, tak jo, no, tak se podívejte a my se podíváme, jak nám teda vyšly ty tipy a nezapomeňte ještě jednou tuhletu kouli, ukáž ji, já ti viděj pořádně. Tak a ještě jednou řekni, co to je? Rotogrip Wrecker. 3500, jeden stav zdarma do příštího MBCčka. Rotogrip Wrecker, to je ale Wrecker. Tak, no, neměl jsi to připravený, viď. Ale víš co, já bych chtěl, aby vyhrál fakt ten Jirka, aby konečně dělal ten rozhovor. No, to je fakt, no. On ještě furt nedělal naživo. On teda furt říká, že prý kdekoliv jsem tam s kamerou, tak nikdy nevyhrál. No, tak tam nechoď. Tak jo, no, tak Jirko, ale třeba to vyjde. A čau. No a máme tady vítěze a tím je Mišák Janovský, hurá, hurá, hurá. Ahoj. My když jsme dělali typovačku tady s chlapečkem Čermákem, když jsme dělali chrpaj, tak tam taky padlo tvoje jméno mezi těma X typama. Já myslím, že můžeš být spokojený, protože ty teď nějak máš vlnu, jakože nedávno jsme dělali rozhovor v Pardubicích na City Goučku, teď tady vítězství. Tak to už je druhý dobrý víkend, já nevím, jako co se děje, ještě nás čeká, třetí to bude Ebonite, tak nevím, jako co se stane, tam je možný všechno. No, tak to je pravda, to je pravda, na Ebonite je možný úplně všechno. Teď to finále, začal si dobře, hodil si nějaký 267, ale pak tam byla hra, která se ti trošku vymkla z rukou. Co, 179 se stane, jsem měl asi 3 nedohozy, tak klidu, všechno bylo zase pod kontrolou, jako v Pardubicích. No to bylo pod kontrolou teda, protože tady už chodili vlčáci a už koukali, protože vy jste dohrávali jako poslední, tak už to tam propočítávali. A ty jsi viděl, že musíš dostrajkovat, jestli vyhraješ, anebo jsi to vůbec nesledoval? Já jsem to nějak ani nechtěl počítat, za prvý to bylo moc složitý na to spočítání a za druhý jsem se nechtěl rozhodit, tak jsem si řekl, že to dostrajkuju a nějak tak jsem to jako, mám pocit, dostrajkoval možná. A proč si to nespočítal? Ona ta matika trošku hapruje, veď? Když jsem říkal, že je to moc složitý, tak... Dobrý. Příště teda máme Ebonite. Tam teda zkusíš udělat takový jakoby hat-trick z těch větších turnajů? No, tak pokusím se jako udělat třetí dobrý víkend jako v řadě. Bylo by to super. No. Co říkáš, tatínek, že skončil asi 28. nebo 30. Já nevím, jestli si to nevymýšlíš, já nevím, kolikátej jsi byl. To byl asi 30. Já jsem o nějakých 19 kůžek nepostoupil do finále. Aha, to víš, máš být jako já, postoupil přímo.
To bych rád, no. Ale to mi chybělo taky asi 20 kůželek, teda, no. Ale to je úplně jedno. Chceš ještě něco říct? Jo, měl jsi tady podporu BCFL, Ole. No, jako to moc děkuju Věrce, Jirkovi, to bylo super, jako podpořili mě fakt, jo, díky moc. No, tady to chvilkama byla jako na stadionu a bylo super, že Mišák hrál s Lukášem Homolou právě kvůli nějaký závadě na dráze, tak hráli jako poslední a vypadalo to, jako kdyby hráli playoffko. No a atmosféra tady byla dobrá. No, jenom my jsme neměli závadu na dráze, my jsme si to jenom užívali, jsme hráli nějak pomalu, nevím vůbec, jako čím to bylo. Víc jsem strajkoval, tak prostě nějak se to tak jako naschromáždil ten čas a bylo to super, jako. Tak to je skvělý, to až uslyší tady Jirka Marvál s panem Čeřovským, s panem Bělickým a Karlem Kutinou, tak vám to dají zaplatit, no a tak to máš úplně jedno. My se uvidíme někdy příště, nezapomeňte na zahajovací velký turnaj na Žižkově Karla Kutiny, který se hraje na začátku března celý týden, taky nezapomeňte na velikonoční turnaj, který se hraje na konci března. Těm, který diskutují o velikonočním turnaji a mají nějaké problémy s ním, třeba na krocením turnaji, nediskutujte to o tom, když u toho nejsme my, ale napište nám to do mailu třeba. Mějte se fajn, nazdár, Bramboro. BC Falk B, Ole. No, BC Falk B, Ole.